Bambus lidi, tady Ježíšek jedna z Minecraftboxů a já vás vítám u dalšího videjka ze série Hardcore Pedro Challenge, nebo jak jsem to pojmenoval. V každém případě, jsem tu zas. Mám Tomás. Velu kraviny. Co jsem to chtěl říct? Ano, bavili jsme se s Pedrem, psal mi potom, co jsem nahrál první díl, moc se mu líbil, ty jeden newfíku. A dohodli jsme se na tom, jak to uděláme. Takže teď už to vím, teď už je to na tuty ověřené. Bude to, jak jsem říkal, bude se počítat doba, kterou přežijete, ne podle počtu dílů. Samozřejmě to je jediné pravidlo, o kterém jsme se domluvili, protože i podle Pedra je hloupost vymýšlet nějaká pravidla. Prostě přežít, ono to nic víc nepotřebuje, protože doopravdy se nebojím, že by Pedro proseděl celý díl těch 15 minut u někde u ohýnku zavřený doma. Říkal mi tedy, že prvních pár dílů bude opatrný, takže tomu samozřejmě schvaluju, to je čistě jeho věc. Taky můžu být opatrný, takže mu nic odepírat nebudu, zakazovat mu to stejně nemůžu. Lena tady druhou stapičku, protože je klaká. Ano, tady seš muzlíčku. Tak. A Pedro mi říkal, že už má pár dílů přetočených, tudíž v začátku se tady k tomu vůbec vyjadřovat nebude, pak někdy ve čtvrtém díle vám k tomu také něco řekne, takže se nemusíte bát, že by ty informace byly jenom ode mě, že si to vymýšlím. Pedro vám to potvrdí. Díl bude... O, kam jdeš? Hele, tady jsem tady... jsem ho rozkopal. Díly budou jednou týdně, délka bude kolem těch 15 minut, stejně jako to má Pedro, stejně jako to bude mít Pedro. Budu se naprosto držet toho, jak on to má, protože budu nahrávat díl vždy a uploadnu až potom, co náš milovaný Pedro nahraje díl, aby jsme měli první od něho, abyste byli spokojeni. Tudíž, popravdě, já tohle natáčím už pár dní před dneškem. Wow, máme bože, teď se v tom ztrácíte určitě. Já vám to hned vysvětlím. Rozhodl jsem se, že začnu přetáčet videjka. Samotný velký Pedro mi to poradil, děkuji ti mockrát. Já už jsem o tom samozřejmě dřív uvažoval, dřív jsem to zkoušel a nikdy jsem se k tomu nijak nedostal. Dneska už jedu a zatím se mi daří a jsem spokojený. takže tohle je přetočené videjko. Uvidíme, kdy miláček náš Pedro nahraje videjko svoje a myslím si, že hned další den se objeví toto videjko. Tudíž včera vlastně vyšlo videjko od Pedra, jak se vám líbilo, napište mi. Určitě bylo hezké, že? No samozřejmě, mně si taky moc líbilo, v podstatě jsem ho sice ještě neviděl, ale to je naprosto vědě. O můj bože, tyhle časové bláboli, to je náročná věc. Připadám si, jak kdybych mohl cestovat v čase. Musíme mít nějakou jeskyňku, nějakou dírku, ve které se zakopem, ve které budeme žít. Jsem si sebral trošku víc masa zase, fajn, 14 kuřát. To je úspěšné. Myslím, že s tím chvilku zase vydržíme. Ale tady je jen tak náhodný sapling. Hele, tady je nějaká díra, ale to je pouze voda. Tamhle jsou ovce. Všem, já už postel mám. Takže jste pro mě v podstatě nepodstatné. zvláštní používat tyto dvě slova dohromady. Tak jo, dírko, šup, hledáme, hele, tady něco, to bude jen takový výkekel určitě. Samozřejmě, to nebylo nic, co bychom potřebovali. Takže to mě vůbec nedělá radost. He, to je prasátko. Když už jsme u toho, tak si zbijeme i pár prasátek. Protože víc jídla, proč ne? Proč ne? Tak, pojď ke mně. Hop, hop. Tak, to už máme tři stejčky. Tak, ty jsi mi trošku připomínal Františka, no nevadí, už jsem tě zmydlil. Pozdě, myslím, že bychom se stejně nerozuměli. Protože Františka mi nikdo nevynahradí. Tak, pojď sem. Takové potvorárny, co mi vyváděl, on mi už asi nikdo neprovede. Teď v tom, prosím vás, doopravdy nehledejte žádné dvojsmysly. A když řeknu, že jsme si s Františkem jenom hráli, tak to asi moc nevylepším, ale
Ale nevadí. O můj bože, rychle, pojď, Ježichu, kde je už nějaká jeskyně, do které zalezeš a budeš moct povídat k věci, a ne o nepomluvat svoje kamarády, ať už jsou to třeba i prasata. Doslova. Tady je, tamhle ještě zbijem tohle prasátko a tyhle a tamhle. Tady jste dvě prasátka ještě zbijem, pojď sem. No, šmudlinko. Tak, kde je druhý čuník? Tady je druhý čuník. Tady je druhý čuník. Tak, a tady je třetí čuník a jste všichni mrtví. Tak, a můžu si tady zalézt, zrovna přichází noc. Teď mi všichni napište do komentářů držubu, protože to tu ještě doopravdy nebylo. O můj bože, tak to nebylo moc hot. Tak já si sem jenom dám postel a hnedka zase půjdeme. Ta postel měla jenom jednu půlku, já jsem to viděl. Já jsem to viděl, klidně si pauzněte videjko a je to tak. Vezmu si zpátky tady svoji svíčku a zase si vydáme dál. Já už jsem se radoval, ach jo. Ach jo. Jsem možná měl chvilku začátku běžet místo těch. Místo toho, že jsem tam jen tak postával, aby jsme teď měli o čem mluvit, protože teď nemám o čem mluvit. To je škoda. No nic, další ovce. Nikde nic. Možná když vylezeme odsud z tohoto mrazivého. Třeba, já nevím, mráz nepřeje jeskyní, i když nevidím. Nevidím v tom žádný smysl hopy. Tak, hele, hele, našli jsme další pumpkiny. Oni se asi doopravdy museli zvýšit jejich spawn rate. Protože jich nahlásím doopravdy hodně. Tak, vezmeme si to tok. Vím, že jsem tam jeden nechal ve vodě. Nebudeme to asi až tak řešit, co myslíte. O, vesnička, hele, to je taky dobrá věc. Pedro, Pedro, koukej, jaké já mám štěstí. Doufám, že našel taky vesničku. To by mě včera v podstatě, že jo? Protože to by bylo i trošku špatné pro mě. Nemohl bych se mu vytahovat, že mám něco, co on ne. Tak. Ne, lidi, ne. Já už ne. Já si vždycky ten dvojsmysl uvědomím až potom, co řeknu. Je to špatné. Nemají tady, ano, tady jsou i brambory, koukám, to je fajnovka. Hele, slepičky žádné takové, nebudete mi tady šmajdat potom. Tak se podívám, ahoj kluci, no nazdar, máte se, jo. No, teda vy mi navízíte věci, to jste ale hodní kavalíři. Nic ode mě ale nikdo nechce koupit, no to je docela smutné, pánové. Jestli mi zase budete chtít všichni jenom něco prodat, tak se budu asi trošku zlobit. O, ale oni mě budou určitě zabíjet, já musím odsaď odejít pryč, než se tady narodí zombíci. To by nebylo fajn, protože by mi je tady všechny vyvraždili, já bych je neuchránil. Přednávali. Pojď sem. Nic, nic. S váma všema už jsem se asi bavil, co? Hele, hele, co vy dva to? Já už hnedka jdu. Dělejte si svoje, nebudu se na vás koukat. Ty bys s ním byl asi popovídat. Hele, můžeš jít za ním takhle a povídat si s ním normálně. Nebo ne? Kdyby tady byl jeden takhle uzavřený, ode všech izolovaný chudáček. Hele, tady je uhlí, tak toho zneužijem. Kradneme ho chudáčku miličku. No zase jen jedno, co to je, pane bože Minecrafte. Je tady taky pejsek, já ho slyším moc dobře. Kde pak si, ňuflíku? Chceš kostičku? Blbečku, jak umři sám. Nemám zájem. Tak, hele, hele, vajca. Proč ne? A on je tam doopravdy zavřený. Já bych je tam mohl dostat všechny, to by byl plán, ježichu. Takhle by ti všichni přežili. Že bych je doopravdy teď nějak pochytal? Přece jeho místota je jistota, veličky jsou dobrá věc, to jsem asi nechytil. Hele, co ty máš pro mě? A stejně, ale oni tady nemají žádný dobrý deal. Nic, co by nějak, no dobře, ty ryby, ale to je teda na dlouho. Abych dostal jeden emerald a u někoho si případně dal lepší trade. Hele, chlapi, tak pojďte, já vás začnu zavírat do domečku. Vyskoč, pindělina. No, jo, jsem řekl. Nenuť mě tě uhodit, Takhle, ty tam bles. Proč se nedají nějak ovládat? Proč nemají třeba taky rádi mrkve jako prasátka? Tak, šup tam s váma dvěma. A vy jste tady zavřeli na věky. Vždycky se pokusím dát aspoň dva dohromady, aby mohli dělat svoje. Přeci jenom to je hezké. Tak, ty seš tady vevnitř? Kujte, tohle je takový krásný velký dům a vám se tam nikomu nechce. Běžte, za chvilku bude noc. Nebo ne, já jsem se vlastně vyspal. Tak asi nebude noc. Kdyby byla noc, tak to máme dobré. Oni by tam zaběhli sami, já bych jen zablokoval dveře. Vlez si tam, dodaš si tam! Ferdinand. Ale no tak. Ferdinand se samozřejmě i spíš nemenuje, ale
jejich jazyku nerozumím, takže to asi jak jinak nedopadne než na Ferdinanda. Tak počkat. Hele chlapíku. Šopadni. Ale mazej, neodmlouvej, ježiš, na tohle nemá náladu ani časík. Šup tam s tebou, strky. Hopa. Šupy. Tak. A mazej už, ale už. Ale už, hele, já ti tam ten blok odkopu, neboj se, miláčku. Tak, jo. Teď jsem ježiš, promiň, to jsem nebyl já. To... Neovládl jsem svůj hněv. A uhodil jsem tě, omlouvám se ti. NE! Vy jste ale idioti. Tak si umřete. Dva mám, takže to mi asi stačí na nějaké další pokroky. Tak hele, ty mi nabízíš za papír, ty se mi líbíš, kámo, ale smůla. Vezmeme si tady takhle brambory a to. Mrkvičku, to nám stačí. Kolárnu tady nemají, takže nám nějak nepomohli a vydáme se dál. To jsme úspěšně vyrabovali. Abych si to mohl zapsat, že? Kdyby jsme přes jenom doopravdy nějak přežili do další dobu. To by mohlo být fajn. Takže F3 a Ježíš si založí nový papírek. Tak počkej mě. Ano, tak. Skoro má. Tak, a je to. Nezamýšlejte se zase špatně nad tím audiem, co jsem všechno právě řekl. Vy čunici! Teď mě to úplně dochází, jak to došlo vám při tom, když jsem to říkal. Hledal jsem doopravdy papír, přísahám bohu. Hardcore. Kdybych to neobtahoval, tak jsem to měl už napsané třikrát, ale nevadí. Pěkně si to potrhnem. Tak já jsem někdy něco hezkého namaluju, až se budu nudit. Takže, kde to máme? 184 a napíšem si i výšku 73 a 104. To je vesnička. Ohohoho. Tak, to máme zapsáno. Teď to zase vyprem a můžeme se vydat na naši štreku vstříc smrti a strachu. A Pedrovi hlavně. Na prvním místě. Takže já musím tady přijít, kde se tady co děje. Pořád hledám jenom tu jednu hloupou jeskyňku a zatím jsem nakutal a nakecal samozřejmě taky spoustu věcí, ale nakutal jsem víc dříví než toho, co bych doopravdy potřeboval. Tamhle něco je, panebože, buď prosím velký. Půjdeme dál. Naprosto v klidu. My jsme rozhodně vůbec naštvaní. A už nás to nevdeptá. Ano, krásně se nám generuje Minecraftový svět. Tady zabijeme slepičky. Tak. To je taková příjemná terapie. Na zbavení hněvu. Tak jo, tady už ale někdy něco musí být. Koukejte, už jsou takové ty hory. Skoro hory. Kopečky menší. Tady nějak něco musí být pro Ježicha. Krista. To je nová. Napíšu vlastní Bibli. Všichni mě budou uctívat. Myslím, že na to už je trochu pozdě. Jsem asi o 2000 let pozadu. Jeden takový bambula už mě předběh. Myslím, že už se asi nechytím. Že už lidi nejsou až tak super blbí. I když. Myslím si, že kdybych něco pipnul, tak se to slovo možná trošku rozmese. A mám, tam je jeskynka. Mám dokonce jeden velmi dobré lákadlo. Protože, sakra. Protože můj bůh, ne, muslimové to mají dobře vymyšlené. Ale to už teda asi nebude fungovat, když to mají muslimové. Takže na ženský už noví lidi nedostanu. Teď už mi zbývá jenom prachy, ale to by mělo být spíš naopak, že když jsem teda, jak se tomu říká, nějaká náboženský představitel, že by měli lidi platit mě, abych si žil jako prase v žitě, ne? A pak bych mohl mít svůj vlastní ježichomobil. Tak jo, já už potřebuju vážně nějakou jeskyni. Nebo se na mě za chvilku spustí papežově nájemní vrazy, aby zlikvidovali konkurenci případnou. O můj bože. Tak jo. Ale už.
Stříbuje něco v poušti? V poušti občas něco bývalo. Jenže já teď za boha nemůžu nic najít, panebože. Normálně bych za to dal snad cokoliv, že bych neměl jeskyně, ale teď, protože to je ideální stavební plocha samozřejmě, když pod tím ani jeskyně nemáte. Ale teď bych jednu doopravdy ocenil. Možná bychom mohli najít ještě nějaký pěkný, pěkný hrádek, že by, ha? Ne. Ne, mně by stačila ta jeskyňka. Ten hrádek by byl samozřejmě taky fajn. Když už tam můžeme mít i ty diamantíky. Tohle z toho poušť by to chtěl prozkoumat hezky celou. Jednoho dne se k tomu možná i dostaneme. Ale momentálně asi ne. Asi ne. Doufám, že hrad bych viděl na dálku. Jsem ho teď jsem dotočil díl, který už jste asi viděli. Když jsem hledal na Minun. Svůj. A pozor. Svůj. Vymaší se ježichu ten hrádek u Ingy. Takže to už jste asi nejspíš viděli. Stane se, nevadí. Můj ty bože, tady opravdu nic není. Tohle je trapný svět. jsem nespokojený. Jediný úspěch byl ta vesnice, ve které bylo popravdě velké kulové a jediné, co jsem si tam teď odnesl, byly asi 4 brambory a 3 mrkve. Nebo jak nějak to je. Ne, 2 brambory dokonce jenom. Wow, úžasné, takové věci se mi vyplatí. Támhle už, jestli už tam něco není, tak nevím. Ale vyspím se rozhodně. No nic, to stejně zjistím až v příštím díle. Pro dnešní díl už to bude všechno, jak jsem říkal, 15 minut už je dokonce i za námi. Já tedy doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, nezapomeňte zanechat like, pokud se vám to líbilo moc. A vlastně jste nevěděli ani ohlehle, kdo jsem do dnešního dne, tak si dejte třeba i odběr a budete moci koukat na víc videí ode mě. A i od mého kolegy Hause. Nejsme jedna osoba, pokud jste až tak nový. Aj! Wow, tak jsem právě malem umřel. Tohle bude já, mohl jsem umřít na konci druhého dílu, to by byla sranda. No nic. já se s vámi radši doopravdy rozloučím. Adios.